Další takový příklad práce vychází z mého zájmu o zkoumání času, jak tento fenomén jak na nás působí, jak ho prožíváme, jak nás ovlivňuje. Another way of my working comes out from my interest in time and all its qualities. How does it work with us? What we feel about it, and how does it influences us? It's about time itself. To práce takovým ústředním motivem je vlastně slunce, respektive vržený stín a záznam akce v průběhu jednoho dne. The main motive or the main topic of this work is sun and shadow, which is cast during one day. A na těchto snímcích můžete vidět, jak jsou rozložený ty jednotlivé časy od toho prvního obrázku, kde ten stín je nejvíc dlouhý. You can see on these pictures about the daytime of the shadow. The first on the top left is in morning, and the shadow makes its way through the daytime to the noon, shortest and the longest again in the evening. A důležité v tomto videu pro mě bylo taková instrukce, kterou jsem si vytvořil na začátku, že se budu pohybovat v prostředí města na základě sledování toho směru stínu, který jde vždycky v ose přede mnou. It is actually the final work is a recording of a video of a performance while the artist walks within the city, always in the direction when he has the shadow in front of him. So he follows the shadow during the day, wherever it goes, throughout the city. Což mě přivádělo do kolikrát hodně zajímavých, někdy i nebezpečných situací, ale to rozhodnutí bylo, že je musím vykonat. Which took him often to very dangerous situations, unexpected meetings, but he decided that he has to go on always. This is really no danger, but this one is not so dangerous. Dalším takovým příkladem práce na téma čas, který mě zajímá, tak opět se vztahuje vlastně k fenoménu spojeného se sluncem, se střídáním dne a noci, s časem, který si spojujeme s přírodním zákonitostí. Another work which is connected to time is also connected to sun and to the motion through daytime. Tady to, na co se díváme, je obrázek je to kresba slunečních hodin, kterou jsem technikou frotáže překreslil z jedné sakrální stavby. The picture we look at is a picture of a sun clock taken from one church in northern Bohemia. It's a usual sun clock. It's from about 19th century, and the technique is when you take a paper and we call it frottage, right? Maybe you know that. A tato kresba se stala vlastně takovým motivem k práci pro datovou projekci v reálném čase.
And its drawing was one of the original motifs or foundations which brought me to a digital artwork showing a sun watch in a real time on a specific place, site-specific sun watch. Tato práce přinášela možnost vnímání dvou typů nebo dvou formátů času, tak jak je vnímáme. There's two types of perceiving time in this world. Jedním je nepatrná změna v tom projekčním poli vrženého stínu, jehož rychlost je stejná jako rychlost pohybu slunce na obloze. One way how we perceive or how we experience time is in a very subtle motion of a shadow that is almost invisible while we don't stay and look for a long time. It's a shadow of the sun on the wall. A přestože toto byla vlastně jako dynamická jako projekce nebo výpočet v reálném čase té projekce, tak ta změna byla tak pomalá, že se ten obraz jevil jako, že je statický. So even though this was a dynamic and real-time video projection, the change in the image seemed to be invisible and the image seemed to be static. A toto bylo poukázání vlastně na jednu z možností, jak se setkáváme s časem, s jeho vizuální podobou. This is one way how we see time visually. A tím druhým způsobem, jak prožíváme čas, bylo vedle jeho matematická reprezentace. Next to the screen you can see maybe a little white letters. It's a mathematical expression of time. Kde na tom displeji v reálném čase se tedy měnily ty hodnoty matematické, tak jak je známe z displejů. Where you can see the display kind of type of clock numbers and always you see the change always all the time something's going on, like the time is really floating fast if we are seeing watches and numbers in seconds. So there are two levels of experiencing time, like almost invisible flows, very slow, and on the other hand, the same time can be experienced as very fast. But it's always one time. A prožívání toho času tady v těch dvou ambivalentních nebo rozporných formátech se mi zdá jako příznačný pro naši současnost. And experiencing the time in such extremely different formats seems to me very typical for contemporary society. Popsal přesně význam té práce. Yeah, you really very well described the meaning of the work because it is there. Yeah, it's like cool. Thank you. Okay, so if you have some question to Dan, he's here for you. That'll be
you can ask later anyways.